Tak se mi to hodnotí dobře. No. Vyhráli jsme 4-0, golman nás podržel v důležitých momentech toho utkání a kluci bojovali, sehráli jsme dobře přesilovku, bylo tam plno dobrých aspektů, no, který ty kluci sehráli a našli jsme cestu k vítězství. Já myslím, že to utkání dneska rozhodly dva klíčové momenty a to bylo poslední střídání první minuty, první třetiny, kdy jsme si nechali lehko vážně zbytečně dát gól. Tím jsme trošku nakopli motor a potom jsme propadli ve druhé třetině, dali jsme jim přečíslení, který dobře sehráli a za stavu 2-0 se nedá upřít našim hráčům snaha o zvrácení toho zápasu, ale Budějovicím stačilo v podstatě vyhazovat kotouče, čekat na další breakový situace a hrát ze zabezpečený obrany, přes kterou my jsme se nedokázali prosadit a proto jsme dneska to utkání ztratili.